Dovolte, abych pronesl něco tady Milušce za nás. Já ti moc děkuju za nás, za všechny, za to, že jsi projevila úsilí, aby se z té staré budovy sloupla ta šlupka a aby se objevila v nové kráse a v úplně nových dimenzích. Chci ti ovšem zároveň poděkovat za to a chci ti blahopřát k tomu, jak krásně se to povedlo. Toto je kolektivní dílo, samozřejmě. Já děkuju ještě jednou vám všem a dovolte, abych teda ale tu pěknu si nechala a symbolicky jí předala člověčkovi, který se tady opravdu strašně hodně nadřel. Měl pomocníky, to samozřejmě, ale já bych poprosila naši Lenku Nitrovou, která se nám stará o úplně. Leničko. Kdyby se mi ti pomáhla, si byli jste zaštěný. Děkuju moc. Děkuju. Sokolové mají heslo ve zdravém těle zdraví duch. My jsme dostali nové, nechci říct tělo krásné, ale nové prostředí, ve kterém budeme opravdu moci pracovat. A já věřím, že to prospěje i k tomu, aby stávající Lidová konzervatoř se svými programy dále rozkvětala a aby si vymýšlela nové programy, které přispějí k šíři a k rozšíření toho spektra kultury ve městě. Tedy dovolte, abych připil na budoucnost Lidové konzervatoře. Můžete vás zařídit.